Ahoj lidi, já jsem AD a dneska si ukážeme nejlepší lokaci s nejlepším lootem v nový chapter a v nový sezóně. Jdeme na to. OK, a naše lokace se nachází zde, Classified Canyon, a ukážeme si přesně kde. Takže jak doletíte na tuhle lokaci, je to tenhle trojúhelník, tak vždycky z boku máte takhle jeden vstup. OK? Vy vlezete dovnitř, hnedka si ukážeme. OK, zmáčknete červený čudlik, vždycky tady bývá, po jedné straně nebo po druhé. Jste normálně dovnitř, půjdete tady dolů, pak skočíte ještě o jedno patro níž a si jdete dolů. Ano, tady dorazíte dolů. Tady vidíte tyhle velké dveře s číslem 07. OK. Budete znova zmáčknete tlačítko. Aktivujete dveře, když se vám otevřou. Tak, a teď už jenom sbíráte loot. Jsou tu dvě rare chestky. Zde na stole Arc Lightning Gun, legendární. Vždycky tu bývá ještě jedna chestka. A tamhle ještě jedna vlastně, takže dvě truhly. Můžete to najít self-revive, což je jako super věc. A za mě určitě dobrá lokace, jak na sola, tak na duha. Běžte to s kámošem zkusit.